Ahoj, já jsem David z kanálu EURunner. Zdravím vás z Ramzové, kde za chvilinku startuje závod Jesenický maraton, závod na 42 km přes hlavní hřeben Hrubého Jeseníku. A je to moc pěkný závod, myslím si, že si to se mnou užijete. Nádherná příroda, pěkný výběhy. Jediné, co je tam trošku horší, že je to plný turistů, takže celou cestu se budu muset vyhýbat turistům. Ale jinak to stojí za to, takže pojďte se mnou na start. Tak, už jsme u Šeráku, prvních 5,5 kilometrů mi trvalo skoro hodinu a nastoupal jsem 620 metrů. Čau, co je tady? Jo, dobrý, že? Nechcete někdo doplnit flašky? 15. kilometr a dneska to zvládám nějak hůř než obvykle. Všechno mě bolí, nemůžu se rozběhnout. Sice mám tempo už 7.30 na kilometr, což už je trošku lepší než těch původních 10, ale furt to hodně bolí. Tak nevím, co z toho dneska bude. Tohle je jediný kousek trati, který nevede po značených turistických cestách. Ale jsou tady fáborky, takže se neztratíte. Tak jsme za půlkou. Hrozně rád bych vám tvrdil, že jsem v pohodě a všechno jde tak, jak má. Ale opak je pravdou. Běží se mi strašně. Nevím, co se to se mnou dneska děje, ale dneska je to spíš boj o přežití, než závod. Tak 30 km za necelý 4 hodiny, výsledný čas bude hodně přes 5. No, co myslíte, zlepšilo se to? Nezlepšilo. Teďka na chvilku, jak se běželo po silnici dolů, tak jsem měl pocit, že mi to běží, ale jak se začalo stoupat tady zpátky na Petrovy kameny, tak už zase lapám po dechu. Teda řeknu vám, běžet stovku je možná jednodušší než tohle. Tyhle krátké běhy jsou strašlivě rychlí. Člověk si vůbec neodpočine. Při stovce se dá sednout na pivo, odpočívat, pokecat s kamarádama. A tohle je fakt drsný. Ahoj.
necelý kilometr do cíle, hurá. Tak nakonec to bude nějakých 5.22. Jsem v ostudě, já vím. Ale dalo mi to pořádně zabrat. Takže teďka si dám pár týdnů voraz. Protože za čtyři týdny mám krakonošovou stavku, stovku. A musím se dát dokupy do té doby. Díky za sledování. Dejte mi like, jestli se vám líbilo tohle video a nezapomeňte odebírat můj kanál. A nejbližší video asi bude z krakonošovy stovky. Takže mějte se a zatím čau. Thank you.